Rok po nástupu nucené správy do Českomoravské družstevní spořitelny se podařil bývalému předsedovi a řediteli doslova husarský kousek. Prodal poslední lukrativní majetek členů záložny a se 100 miliony zmizel na druhém konci světa. Už před rokem podal Úřad pro dohled nad družstevními záložnami oznámení pro podezření spáchání závažné trestné činnosti na Petra Bezruče a představenstvo záložny. Celý rok čekali okradení členové Kampeličky na zatčení vrcholového managementu. Marně. O chování managementu Českomoravské družstevní spořitelny se dnes vyprávějí už přímo legendy. Já můžu opustit tuhle loď až jako poslední a odpovídat až do konce celým svým majetkem. Jestliže to dopadne špatně, tak jdu bydlet pod most, na to verte jet. Přijeli ze 120 kam a největší sranda potom, všetci se vozili řítě v Audinách. Od Hellera tady navezli, to bylo 30 aut. Tady chodili a ti jejich bodyguardi, každý to také bubliny na bobulkování. A... V roce 98 už jsme prvotní signály k této trestné činnosti a k panu Bezručovi už předávali a konzultovali. Oficiálně bylo zahájeno prověřování trestního oznámení v lednu roku 2000. Od té doby jsme byli řízeni v podstatě pokynem vyšetřovatele, kde jsme neustále plnili úkoly, neustále se něco dokumentovalo, ale stále výsledek byl takový, že nám bylo sdělováno, že to nestačí pro zahájení trestního stíhání. Jsme tady jako taškaři, jako normální pimprlata. Kdo to vypnul? Pane, nezlobte se. Já se do nich živím, že tu sedíte živ a zdrav. Tak vám to řeknu. Přes protesty managementu Kampeličky ještě v noci po uvalení nucené zprávy obsadila policie sídla záložny a zabavila veškerou dokumentaci. A kriminalisté zahájili další vyšetřování. Avšak již v polovině roku 1997 měl Úřad pro dohled i Ministerstvo financí dostatek podkladů k tomu, aby byl ze všech funkcí odvolán nejenom Bezruč, ale i většina managementu. To se však nestalo. V lednu roku 2000 bylo podáno trestní oznámení už konkrétně na spáchání trestné činnosti v této spořitelně konkrétními osobami na úřad vyšetřování. V polovině roku 1997 potvrdilo Ministerstvo financí Bezruče ve funkci i přesto, že zjistilo závažná porušení zákona Českomoravské družstevní spořitelně. A to nejenom Bezručem, ale celým představenstvem. Tak jsem mi dostala do rukou dopis o odvolání Bezruče z funkce, tak jsem se chtěla zeptat, prosím vás, jak je to možné? Pravdou je, že v roce 1997 skutečně Úřad pro dohled nad družstevními záložnami provedl jakési šetření ve zmíněné spořitelně, shledal tam celou řadu nedostatků, na základě tohoto šetření vydal jakési rozhodnutí. Součástí toho rozhodnutí bylo také rozhodnutí o odvolání pana Bezruče z funkce. Vzhledem k tomu, že podle zmíněného zákona o spořitelních a úvěrních družstvech je Ministerstvo financí odvolacím orgánem proti rozhodnutí Úřadu pro dohled. Pan Bezruč se odvolal proti tomuto rozhodnutí Úřadu pro dohled k Ministerstvu financí. Ministerstvo financí prošetřilo celou dokumentaci a shledalo, že rozhodnutí Úřadu pro dohled tehdy mělo vážné právní nedostatky. Dobře, ministerstvo dostane odvolání od Bezruče, který nesouhlasí logicky s tím, že by měl být odvolán z funkce, a doporučí tedy doplnit ten materiál, protože tady konstatuje závažná porušení zákona, dokonce několika osobami, nejenom Bezručem. A jak tedy se postupuje potom dál? Pravomoc ministerstva financí vyplývající ze zákona je pravomoc odvolacího orgánu. Odvolací orgán není jaksi k tomu, aby dál sledoval tu záležitost. On rozhodne jako odvolací orgán s patřičnou argumentací a s patřičným doporučením a vrací věc tam, odkud vlastně přišla, to znamená na Úřad pro dohled nad družstevními záložnami. Vy jste u té ukázala před chvilkou už nějaké rozhodnutí z roku 2007. Má domněnka může být, že samozřejmě a pan Bezruč a spol. Se připravili, by řekl, tak, aby to dokonali. A teď otázka, jestli se tomu dalo zabránit nebo nedalo. Bylo možné smůla, že se mu to nezarazilo dříve, protože už to je slyšet hodně dříve, že? A vlastně klidně ho nechali pryčit, no tak to už je, nevíme. Za tu dobu on tady normálně vyjížděl a vyjížděl. Byl tady fakt pořád. A byli tu i ti bodyguardy, tak to byla i uklizečka.
Já říkám ředitelce, paní ředitelko, kde je ten chytrák Bezruč? Ticho, je na služební cestě ve Venezueli. Já říkám, a nakolik taková Venezuela přijde? No tak asi tak na toho 500 000. Já říkám, a co tam se naučí v té Venezueli? No to my nevíme. Z banky, z jakéhokoliv finančního ústavu, který by se takhle čestně postavil před lidi, před klienty, nikdo. Já jsem byl první v téhleté republice, protože mám čisté svědomí, proto tady jsem. Na 13 000 členů vložilo do Českomoravské družstevní spořitelny přibližně 1,5 miliardy, ač to zní neuvěřitelně. Od zdokumentování prvních signálů kriminální policií nebyl bývalému řediteli záložny Petru Bezručovi dokonce odebrán ani pas. V současné době probíhá prověřování místa jeho pobytu a trestní řád má dostatek nástrojů k tomu, aby mohlo být vůči této osobě postupováno, pokud shledáme, že vůči němu postupováno býti má. 24. dostane vyšetřovatel oznámení o 100 milionovém... 25. 24. pane doktore, já to mám s kopiema, s potvrzeníma. Můžete to na chvíličku se podívat? Vlastně ano. Ano, 24. To byl ten den. Mhm. Jo, to máte teda pravdu. A teprve na 4. prosince ho vyšetřovatel předvolává a nikoli k výslechu, ale k podání vysvětlení. Tady k této otázce se v současné době nebudu vyjadřovat. Jedná se o záležitost, která je rovněž předmětem prověřování. Ale podle mých informací se stačil pan Bezruč dokonce rozvést a vypořádat majetkově. Jak je možné, že tento člověk dostává dalších 14 dnů, ne-li déle na to, aby zametl za sebou stopy a odjel ze 100 miliony? Za prvé, my ani vy přesně nevíte, kdy odjel, kam odjel, hlavně kdy. Protože v době, kdy bylo podáno trestní oznámení, již v podstatě bylo pouze zjištěno, že je jmenovaný na služební cestě. Na jaké služební cestě? Kdo ho měl právo na služební cestu pro Bůh vyslat? To, jak to, že měl pas, to jsou všechno otázky. Toto bylo v průběhu téhož dne zjištěno, že to v podstatě není přinejmenším přesné. Ten tady ukradl 500 000, jo? A oni by mu za to urvali hlavu. Ale já mu na druhé straně fandím, protože podívejte se, musí s Bahem na Bahamach s Viktorem hrát karty a trápit se v tom vícu. No. Těm lidem jsme vysvětlili, že to je ta daň za tu rychlost. Teprve na začátku října dává nucený správce do dražby akcie IR rozvojové a investiční, které má v Českomoravské družstevní spořitelně v zástavě po prvním prodeji světa aut prostřednictvím Bílého koně za fiktivní 0,75 miliardy. Do dražby jdou akcie za vyvolávací cenu 105 milionů. Ve druhém kole projevil zájem jistý pan Skala z banky Skala. Zaplatit měl do 20. listopadu roku 2000. To se ovšem nestalo. Když se údajně zaplatit pokusil, zjistil, že už není za co. Svět aut, což byl jediný majetek, o který se jednalo, už mezi tím Bezruč prodal jinému zájemci. On to ještě ve čtvrtek byl. Protože odsaď odjížděl a měl kufr. Já jsem se na něho díval, když šel k autu a dělal jsem si s něho srandu. Říkám, ale výplata ještě není. A on říká, tolik peněz si v životě pohromadě neviděl. Hodil to do auta a odjel. Od té doby jsem ho neviděl. Pak, až když jsem se bavil vlastně s Radimem a tak dále, tak údajně to mělo být ty peníze za to vlastně. Co oni tím můžou sledovat na státní zástupce a politiky, když budou tvrdit, že Bezruč nikdy nesinkasoval peníze? No, napadnou kupní smlouvu, protože napadnou pokud nedošlo k předání peněz, tak vlastně by tím pádem byla neplatná kupní smlouva. Tak, Petr byl natolik uvědomělý, že prostě to neudělal ze dne na den. To měl připravené určitě. Přesně. Že ty doklady a všechno proběhlo. Zaevidování na katastru za 4 hodiny. Kdo to kdy viděl? Ještě si zaevidovat něco na katastru, aby vám to za 4 hodiny tam zablokovali. V nucené zprávě je vytýkáno, že nepodala nikdo návrh na plombu, takzvanou, na zablombování pohybu majetku na katastru nemovitosti.
Tam nebyly podmínky prostě, tam nebyl jediný argument. Členové toho Českomoravské družstevní spořitelny nosili fyzicky peníze a za jejich peníze byl postaven Světaut. Jejich peníze šly do investiční rozvoje, jejich peníze šly do leasingové. To byly všechno stovky milionů. Ale já můžu opáčit na druhou stranu. Vy víte moc dobře, že do listopadu tohoto roku ani sama policie na tom neměla dostatečné důkazy pro to, aby shledala, že to bylo trestným činem. Já mám pochybnosti o tom, ale dejme tomu. No tak já vycházím z toho, že teprve v listopadu po té, co pan Bezruč odešel, zase začaly dít ty kroky, které se děly. Já samozřejmě nespochybnil. Teprve po té, co pan Bezruč odnesl poslední peníze za poslední prodaný majetek. To je otázka, jestli pan Bezruč nějaké peníze odnesl, jestli to nebyla pouze fiktivní operace. Já jsem nebyl svědkem té operace, ale ta paní, která ty peníze měla přinést a zaplatit, žije střídavě v Německu a na nějakých ostrovech v Karibiku, já nevím. A tato paní, podle svědků, kteří byli svědky toho předání, nechci se jí dotknout, ale mohla vážit něco mezi 55 a 50 kilo. A tato paní údajně v kufříku, bez toho, aniž by měla jakoukoliv ochránku, přinesla na svět aut 97,5 milionů korun. My jsme si zjistili, že 97,5 milionů korun by z největší pravděpodobností vážilo asi něco kolem 35 kilo, pokud by to bylo v 5000. My jsme ale zjistili, že 20 svazků 5000 po 20 milionech, což je 100 milionů, váží pouze 21 kilogramů a vejde se do kufříku zhruba tohoto rozměru. My vám to tady vykoupíme! Ta garáž tu zmizne! Všechno to vykoupíme! Podílíš? Já nepochybuji o tom, že ta paní, která si ten autosalon koupila, je jakýmkoliv vážným investorem, protože dneska se o ten majetek žádným způsobem relevantně nestará. Je to z mého pohledu nastrčená osoba, která za to ani nezaplatila. Paní z nějaké dědiny, která podle mě autosalon viděla v tomhle okamžiku poprvé v životě. Já těžko jako žena v domácnosti, jak to bylo napsané, těžko bych ty peníze vzala někde, že? Ale já jsem se dozvěděla, že já to moc nerozumím, protože ten nucený správce měl 3/4 roku k tomu, aby ten majetek na sebe přepsali. Ale mě se má vrátit manžel za půl hodiny. Byla ráda, kdyby tady byla. Na rozdíl od nuceného správce víme, že nová majitelka ihned po koupi uzavřela nájemní smlouvu s ostravskou firmou. Ta se má ujmout správy majetku právě dnes. Podivné je, že na majetek nikdy nebyla na katastru nemovitostí vložena plomba. A to i přesto, že z korespondence s Bezručem a nuceným správcem jednoznačně vyplývá, že ji navrhuje dokonce i sám Bezruč. Myslím taky, že je chybou, že nebylo podáno takzvané předběžné opatření na zajištění majetku, třeba konkrétně toho Světa aut. Z jakého důvodu za celý ten rok nepodal nucený správce ani návrh, ani nebo nějakou snahu nevyvinul na tu blokaci? Vy, když podáváte návrh na vydání předběžného opatření, tak musíte soudu náležitě zdůvodnit. Byly pouze informace o tom, že teda obchodní partner je jaksi ne třeba způsobilý morálně nebo něco v tomhle smyslu, ale toto nelze opravdu nemůže být dostatečným podkladem pro vydání soudního rozhodnutí. V momentě, kdy já jsem zjistil, že se peníze neobjevily tam, kde měly být, to znamená na účtu IR Investorské rozvojové ve spořitelně, tak jsem šel na pana Bezruče v podstatě podat trestní oznámení. Dokdy se s ním ještě dalo komunikovat? Dokdy on... Ještě ve čtvrtek se s ním dalo komunikovat. Dalo by se říct, že každý den docházel v podstatě na svědavu. Čili vůbec to nevypadalo, že by se cítil ohrožen ze strany? To v žádném případě. Já jsem podal včera ve 12.50 na okresním státním zastupitelství Frýdku Místku trestní oznámení na pracovníky nucené správy Českomoravské družstevní spořitelny, protože se domnívám, že svou minimálně liknavostí napomohli k tomu, aby družstevníci byli zkráceni částku 100 milionů korun, který pan Bezruč prodal, následně peníze zdefraudoval a zmizel neznámo kam. Pokud vím, tak je to právě Jižní Amerika, kterou zvolil Petr Bezruč jako cíl svého výletu. Takže jak jsem již uvedl, místo pobytu pana Petra Bezruče je v současné době prověřováno. Další informace k tomuto skutečně nemůžu a ani s ohledem na závažnost věci nechci podávat. Považuji to přinejmenším za předčasné. Ani na chvilku ve vás nevzbudilo
jednání nebo průběh vyšetřování, podezření, že snad tam mohl někdo, mírně řečeno, přivřít oko? Nemám skutečně žádných námitek jeho práci. To jsou pořádky, to se mi líbí.